Je pátek 23.4. a právě se nacházíme na Mlíčovském statku servisu Offroad Centra. Za mnou můžete vidět závodní speciál Toyota Land Cruiser 120, který se právě připravuje na svůj pout na Slovensko, kde ho budou testovat naše ženy pro Dakar. Nyní se půjdeme zeptat mechaniků, kteří na tomto autě pracovali několik měsíců, co si myslí o tom, že by ho měli svěřovat do rukou žen pro Dakar. To mě trošku straší teda, myslel jsem si, že tím, že je to užší výběr, takže určitě komise vybrala aspoň částečně schopný holky, který s tím budou umět aspoň trochu zacházet. No. Nejhorší bude, když se budou mezi sebou snažit předhánět a předvádět a byla by to škoda o to přijít. Spíš se bojím, aby nepřišly nějaký stromky do cesty a takovýhle ne. Budu takovej tichý pozorovatel a vlastně po takovýhle opravě tohoto rozsahu je potřeba se podívat, kde co, jestli jsme všechno dobře utáhli a udělalo se všechno, jak má. Takže spíš tam budu jako pozorovatel ohledně auta. Dneska se nacházíme v Senici, je to 50 km před Bratislavou směrem od Brna. Tohle. Ta helma se odtahuje, aby se tam dostali to uši, jo. To nám všem to plní, no. Tak. Dobrý. Tady máme 10 dívek, které zvládly jakou tu prvotní část a dneska je tady povozíme v těžším terénu a budeme zjišťovat jejich reakce, jestli se bojejí, nebojejí, jestli se jim dělá špatně od žaludku nebo tak. A uvidíme. Povozí jako spojezdkyně, možná, že bude i čas na to, že by si některá z nich mohla zkusit ten okruh projet sama. Z pozice toho spolujezdce je to trochu jiný než z pozice pilota, na kterou jsem spíš zvyklá, ale je to prostě úplně jiný styl než naše klasický rally, no, ale je to pěkný. Já jsem teď jela tady v tomhle autě po druhý v životě, poprvé tam, jak jsme jezdili po tom chodově. A to bylo snažší, že tam ty vzdálenosti byly delší, ale je to úplně super, jako pořád to jde, no. Jsem si myslela, že to bude horší. Super! Jo, úplně perfektní. Trošku jsem tam někoho zaváhala, ale dobrý, jako super, perfektní. Tak se mi to líbilo. Tak tohle to je vlastně jedna z našich nejstarších, nebo vlastně ta první, kterou jsme stavili, má za sebou Dakar předloňský, celou sezónu, takže je to taková babička. Měli jsme to rozebrané, to auto v podstatě do šroubku, je z něj postavený nový auto dneska. Ale dodělávalo se tak jakože na poslední chvíli, proto dnes, to dnešní testování není jenom testováním dívek, ale i pro nás, že díky tomu se snažíme vychytat takový ty neduhy, které tady byly hned ze začátku, kdy nezapojená elektrika a takové věci. Stává skoro pořád tohle, jo. Tak. Co je potřeba se jakoby nejprve se podívat po to auto, já jsem teda zakopal hodně, teda to já se omlouvám. Asi víte, nejúbenější ruce, mají to nejvíc, jo. Vepředu jako. Tak. Nejprve se podívejte, kde vám to sedí, jo. Tak já si myslím, že to sedí na přední nápravě. To bylo lepší. Když jste si uvolnili ten předek a zadek, tak si zkuste jakoby vždycky vymyslet, kudy to bude lepší. Tak lepší je to vždycky jakoby dolů, že jo? Nějakýho toho. Takže teďka si tam dejte ty plechy. To je schválně prostě. Tak.
Víte spadnout zpátky do té díry, z které jste vyjela předtím. Nespadla. No ale stojíte si na plechu třeba. Úžasný, perfektní kolegyně, super souhra. Bezvadný, až se by z toho lepí pusa, super. Ona prostě chtěla jenom říct, že jsme museli přijít k autu, vyhrabat si kola nejdřív, aby jsme mohli zadat plechy, po kterých pojedeme, a pak si vyhrabat prostě nápravy tam, kde jsme viseli. A bylo to docela náročný, protože tam toho písku bylo hodně. Bylo to velice zajímavé. Bylo to úplně něco jiného než normální rally, na který my jsme s Katkou zvyklí. Člověk musí doopravdy pozorovat přírodu a musí správně máčkat ten Tripmaster. A je to jiný, ale je to super a je to trošičku fyzicky náročný, zajímavý. A je to doopravdy rozdíl rally a rally cross country, je to velký rozdíl. Kdo si myslí, že ne, tak je velký. Jak v Itíku, tak ten spolujezdec, je to doopravdy 70% spolujezdce a jezdec tady jede přitom hodně na oči, ale spolujezdec si fakt musí hlídat přesně mačkání tripmastu a orientaci. Všechno.